Tak pěkný dobrý večer, vítejte na radnici městské části Brno-Střed na prezentaci primárně tedy manuálu dobré praxe reklamy a označování provozoven v městské části Brno-Střed, to je kompletní název publikace, ale také i nástinu celé strategie boje s vizuálním smogem na naší městské části. Ještě než začnu, tak vám představím především hlavní autorku této iniciativy, ale i toho manuálu, a to je grafička, designérka, magistra Veronika Růd-Nováková. A moje jméno je Svatopluk Bartík a jsem radní městské části pro Brno-Střed pro legislativu a informatiku. A v mé gesci se tato aktivita poslední zhruba 3 roky dělá. Ještě než tedy Veronika začne mluvit o manuálu a vy v něm začnete listovat, tak já vám zkusím stručně říct celý ten kontext, ve kterém se ta naše snaha odehrála, protože ten manuál je taková nejviditelnější třešnička na dortu, ale není ani zdaleka jedinou aktivitou v rámci tady snahy o regulaci vizuálního smogu. Já to zkusím říct stručně, protože je toho hodně, musel jsem si to nechat sepsat kolegyní, co jsme vlastně za ty 3 roky dělali. Především jsme začali u sebe. Městská část Brno-Střed má svěřenou řadu bytových domů na svém území, nicméně ne úplně všechny, které jsou v majetku města Brna. Tam, kde tedy máme tyto domy svěřeny, tak náš odbor investiční začal provádět postupně kontrolu, zda reklama umístěná na těchto nemovitostech je řádně povolená, to znamená stavebním úřadem, respektive v souladu s vyjádřením památkářů. Také jsme přesvědčili odbor správy majetku magistrátu města Brna, aby na zbývajících domech, těch, které nejsou svěřeny naší městské části, provedli to též a tato kontrola proběhla. Také jsme na začátku naší iniciativy se setkali se 3 největšími vlastníky nemovitostí v městské památkové rezervaci. Představili jsme jim naše záměry, to, na čem pracujeme, na čem hodláme pracovat. Myslím si, že většina z nich to pochopila a s tím třetím třeba budeme pracovat. My sami jsme během rekonstrukcí bytových domů, kdy jsme prováděli jak dílčí, tak celkové rekonstrukce, se snažili u domů s vyšší mírou památkové ochrany, u domů, které jsou nějak stavebně a památkově cennější, přistupovat k tomu příkladným způsobem. Takže na několika adresách, teď z hlavy například řeknu Panská 7, nebo na Moravském náměstí dům nadace Valentina Falkensteinera, to je ten dům s průchodem do ulice Mášovy, vedle bývalých tiskáren a tak dále, tak jsme i za cenu zvýšených nákladů, za cenu delších termínů na rekonstrukce postupovali citlivějším způsobem, typicky docházelo k repasím některých prvků, které za to stály. Při projektování jsme se dívali, jak ten dům vypadal v době svého vzniku, přihlíželo se k tomu a tak dále. Také jsme zhruba před 3 lety začali jednat s některými firmami v majetku města Brna, nikoliv ale v majetku městské části Brno-Střed, jenom ať si to rozlišíme. O jejich přístupu k veřejnému prostoru podařilo se vyjednat například odstranění reklamních ploch zvaných horizonty, což jsou takové nevzhledné plastové nosiče na formát A2, které byly v počtu 271 kusů umístěny v městské památkové rezervaci a pouhou nějakou domluvou došlo k jejich odstranění z městské památkové rezervace a k přestěhování za hranice městské památkové rezervace. Snažili jsme se jednat i o dopravním podniku, tam z toho ale bohužel nebyl žádný zásadní výstup. Dále jsme přesvědčili stavební úřad městské části Brno-Střed, aby postupoval v souladu se zákonem.
vůči nelegálním billboardům, takže tam proběhla, myslím, že do dneška ještě probíhá plošná kontrola území městské části a k zahájení případných řízení o odstranění a tak dále. Také došlo k kontrole výstrčí v městské památkové rezervaci, kterých bylo několik stovek, takže postupně směrem od centra, od náměstí Svobody zahajoval. Jednak jsme je zmapovali nejdřív za pomoci studentů univerzity, zaznamenali do map, vyfotili a poté probíhala plošná kontrola. A docházelo v případě, že ten stav nebyl v souladu se zákonem, buď to k odstranění, anebo ze souladění se zákonem. To znamená, pokud to bylo možné, tak si získali vyjádření památkářů a byly legalizovány. Také jsme se snažili řešit City Light vitríny. Tam bohužel, jak vidíte, ten stav se vůbec nezměnil. Kromě toho, že podle platné regulace by v městské památkové rezervace tyto nosiče být neměly, tak byla z dřívějška uzavřena obdoba nájemní smlouvy na provoz těchto City Light vitrín, kterou jsme ale zhledali neplatnou od počátku, protože nebyla uzavřena v souladu s koncesním zákonem, takže tam z toho kyne několikaletý právní spor, nicméně ta smlouva, nahlížili na to Euro AVK jako na platnou smlouvu, tak by měla přibližně za rok a půl vyexpirovat a my jsme minulý týden v pondělí na radě už s tímto rok a půl předstihem dali pro vyšší míru právní jistoty této smlouvě výpověď. Taktéž probíhaly kontroly světelné reklamy, zejména s dopravní složkou policie České republiky, takže docházelo buď to k odstraňování nebo nějakému jinému řešení světelné reklamy, především z důvodu tedy zachování bezpečnosti silniční dopravy, anebo aspoň tam, kde teda se zjistilo, že na to tyhle ty paragrafy nedopadají, byla snaha utlumovat míru toho světelného smogu, protože to je součást vizuálního smogu, takže například obří obrazovka na nevzhledném velkém špalíčku kousek odsud byla utlumena. A obdobně taktéž v Letmu. Kromě toho jsme se snažili o celkovou kultivaci veřejného prostranství, takže hned v prvním roce našeho volebního období jsme ve spolupráci s represivními složkami města, tedy s městskou policií, začali dbát o odstraňování černého výlepu. Ne, že by přestal zcela existovat, ale došlo takovým odhadem k útlumu na asi desetinu a pořád se ty excesy jako objevují, takže se s tím pořád bojuje. Taktéž jste si mohli povšimnout, že zejména ve dvou konkrétních lokalitách, kde byly zhluky, obrovské zhluky nevzhledných stánků, tak kromě toho, že většina z nich byla nevzhledná, všechny byly nevzhledné, tak většina z nich byla nelegální. Takže zaprvé jedné krásné soboty ráno zmizela tržnice na Pohořelci u obchodního domu Centrum a taktéž postupně na několik etap zmizelo, ještě budou mizet stánky u obchodního domu Tesco podél hrany 4. nástupiště nádraží. Tam jich zmizelo už přibližně 3/4. Udělali jsme i analýzu stánků v podchodu, což je jedna z absolutně největších odstud města Brna. Bohužel tam vázne snad už skoro 20-letý spor o vlastnictví této stavby. Ta stavba není zapsaná v katastru, protože je podzemní, takže se vedou nekonečné soudy na toto téma. A zároveň bylo teda zjištěno, že bohužel nejméně do roku 2020 s těmi stánky jako nepůjde nic udělat. Já, ačkoliv na radnici, jsem o víkendu skončil jako zastupitel, nekandidoval jsem, tak se pokusím i v těch následujících dvou letech, které zbývají do této lhůty, apelovat na kolegy, aby k tomu přistoupili odpovědně a začali, jak se bude blížit ta lhůta, činit kroky k tomu, aby potom datu ty stánky už tam nebyly a aby se podchod nějakým způsobem zrekultivoval a přestal být teda symbolem hnusu Brna, jestli to tak můžu říct. Tak
Taktéž takovou podobnou příbuznou disciplínou byla snaha o zlepšení speciální částí městského mobiliáře provozovaná ale soukromými firmami, konkrétně restaurační a kavárenské zahrádky. My jsme na dvakrát znovelizovali metodiku, na základě které jsou ty zahrádky povolovány. Kromě toho, že došlo k zjednodušení procesu povolování, tak došlo i k tomu, že od letošního roku závazně platí pravidla, jednotná pravidla, podle kterých už typicky barevné křiklavé pergoly a slunečníky a tak dál nemohou být. Stejně tak podesty jsou jenom od určitého vyššího sklonu. Některé materiály nejsou tolerovány, takové ty lacinější, nevzhlednější a podobně. Už se blížím ke konci. Také jsme navrhli novelu nařízení statutárního města Brna, kterým se zakazuje reklama šířena na veřejně přístupných místech mimo provozovnu. Tento návrh sice byl projednán, ale nebyl schválen. Je možná nějaká naděje, že v nastávajícím volebním období se k tomu ještě Rada města Brna vrátí. To uvidíme. Pokud by to prošlo, tak dojde zase k výraznému zpřísnění pravidel pro některé druhy, tedy reklamy, outdoorové reklamy. Tím asi posledním opatřením, kvůli kterému jste dnes přišli, tak je právě manuál Dobré praxe reklamy a označování provozoven v městské části Brno-Střed. Ten vytvořila Veronika ve spolupráci se specialisty na urbanismus, konkrétně portály, obchodní portály, v konzultacích se svými, s některými špičkami českého designu a grafiky a dalšími spolupracovníky. Velmi výrazným způsobem se na manuálu podíleli památkáři, jak státní, to znamená Národní památkový ústav, tak městský, to znamená odbor památkové péče magistrátu města Brna, konkrétně pan Zedníček, který na tom nechal opravdu ohromnou sumu práce a patří mu velké poděkování. Celého procesu byli účastni také zástupci kanceláře architekta města, která vznikala ale s určitým zpožděním po té, co my už jsme některé kroky začali dělat. Asi jsem vyčerpal vše, co jsem chtěl říct. Slovo dostane Veronika. Po té, co odprezentuje ten manuál, tak se otevře prostor pro vaše dotazy a můžete se Veroniky i mě ptát na cokoliv, co vás bude zajímat. A potom ještě po skončení vám tady chviličku budeme k dispozici. Já všem budu relativně dost spěchat, protože tady mám dceru, která musí jít, už bude po večerníčku spát, ale Veronika tady s váma snad ještě chviličku zůstane. Tak já vám děkuju za pozornost a Verči předávám slovo. Tak já vás tady vítám na prezentaci o manuálu Dobré praxe. Já jsem Veronika Rudnováková a živím se grafickým designem se specializací na branding a vizuální identity. A mám tady něco na úvod z toho, co dělám, aby to trošku dávalo smysl, proč jsem co dělala a jak. Tohle je asi nejznámější, co mám. To začalo v roce 2012. Je to ještě v rámci agentury Grab Design, kde jsem tehdy byla vizuál, logotyp a koncepce té Ugovy čerstvé šťávy. Tam jsem se naučila hodně skrz kreativu a strategie i socmédia a podobně. Takže tohle jsou ty věci, které jsem si tam zkusila. Zjistila jsem, že to je velmi důležité pro ten branding. A pak tady mám ukázku třeba startupu. Mělo dost méně peněz, ale je to taky pro mě zásadní věc. Tam jsem dělala zase logotyp, ten branding, packaging a uvedení na trh. Celkově spolupracujeme asi 2,5 roku. A tam jsem se naučila, že vlastně manuál není PDF-ko nebo knížička, ale je to školení, což je něco podobného, co tady probíhalo v rámci těch institucí, ale k tomu se ještě dostanu. A začnu tím, jak začal ten projekt o vizuálním smogu. A já jsem dělala diplomku na Univerzitě Tomáše Bati v ateliéru grafický design a zvažovala jsem co a jak a zjistila jsem, že asi se tomu nejde vyhnout, protože
A to téma mě dost zasáhlo jako osobně. Byla jsem ve čtvrtáku rok na stáži v Belgii a potom, když jsem se vrátila, tak Brno nevypadalo tak, jak jsem si ho úplně představovala nebo pamatovala. Zjistila jsem, že to město vidím úplně jinak, že s tím vlastně nesouhlasím, že je to moje vina jako grafického designéra, že to je vlastně můj obor, co tohle způsobuje a že se tím nějakým způsobem musím zabývat. Tak jsem si hledala různé přístupy, co o tom, kdo udělal a zjistil, jak se k tomu staví designéři, urbanisté, architekti a pokusila jsem se to nějakým způsobem racionálněji definovat, než tím, že teda líbí, nelíbí. Vytvořila jsem nějakou sadu, jak by se to dalo posuzovat. Potom jsem soudila jako kdyby, hlavní tady nákupní tepnu z Hlavasu na čáru a zjistila jsem potom z nějakého posuzování každého toho obchodu, že největší problém není s moc strakatými barvami, nebo že by to moc svítilo, blikalo, ale že lidi neumí třídit a komunikovat informace, že komunikují nesmysly, je tam zdvojování, strojování těch nápisů a je to úplně zbytečné. Stejně tak jako epidemie papírových cedulek, to je to zelené. A tam je to taky, že nekoncepční prezentace, že nepočítáte s tím, že budete komunikovat slevy a podobně a pak to bastlíte těmi A4-kami a je to šílenství, odrazuje to ty zákazníky, protože to vypadá špinavě. A je to ztráta času a peněz. To je pro mě vizuální smog. Není to o tom, že líbí, nelíbí. Je to vyloženě škoda, protože se tam ztrácí strašná spousta peněz na několika stranách. Tohle jsou ty zainteresované strany, které podle mého do tohohle můžou nějakým způsobem zasáhnout. Je to třeba chyba, že ten grafický designér úplně přeskočí toho marketingového stratega, vůbec neřeší, k čemu ta cedule je, proč se dělá, jak bude veliká a podobně. Potom samozřejmě majitel nemovitosti by si mohl definovat pro všechny ty obchody nějaké jednotné značení a nemusel by potom řešit, že tam ten má větší ceduly a udělejte s tím něco a podobně. Samozřejmě obchodník, že jo, zhotovitel, ten už v podstatě nejmíň, protože ten to jenom jako vyrábí, ale taky je v tom zainteresován. Takže vlastně postupem toho vývoje jsem se dostala do toho, že ta nekoncepční prezentace je firemní nemoc a je to jedna z těchto věcí. Buď tam chybí nějaká myšlenka, která by to táhla dopředu, něco, aby věděli, proč to dělají, nebo je tam nekvalitní strategie toho biznisu, mají to špatně finančně nastavené, nekvalitní komunikace, nebo neví, komu to prodávají, nebo ten produkt, nebo ta služba vůbec nejsou dotažené a nemají jak vyniknout na tom trhu, a nebo je tam personální problém, to je taková specifická věc. A na základě toho vlastně ty obchody velmi často krachují a točí se to takovým způsobem, že je jasné, že to nefunguje. Já, když jsem vlastně dělala tu analýzu na té diplomce, tak po 3 měsících jsem se tam vrátila a zjistila jsem, že už to vůbec neplatí, protože ty obchody se protočily. Jako strašně moc jich umřelo, strašně moc jich vzniklo. Takže si myslím, že vzhledem k tomu, že ten trend jakoby pokračuje, tak si myslím, že tam je zásadní problém tady v těchto věcech. A potom se vrátím k srdcerivnému příběhu. Já jsem potom, jak jsem dodělala tu diplomku, tak jsem si vygooglila mail radnice a napsala jsem tam, že prostě jsem je volila a že mám nějaký požadavky a kde si, co si a že tady mám výzvu prostě. A potom jsem se na základě nějakých 3-4 schůzek dostala tady k panu radnímu Bartíkovi. A začali jsme na tom dělat a to je ta vizuální strategie pro Brno střed, o které on mluvil. A to já zkrátím, že očištění hlavního nádraží, odstranění horizontu a metodika pro letní zahrádky, to všechno je součástí jako kdyby školení navzájem těch všech subjektů, co tam byly, že stavební úřad a Národní památkový ústav a odbor památkové péče a architekti a právníci a podobně, všichni se vlastně navzájem na těch schůzkách různě proškolili a potom vznikla potřeba to nějakým způsobem celou tu strategii uchopit, definovat a proto vznikl manuál dobré praxe. Původně jsem myslel, že to bude dělat městský architekt, ale ten na takové věci nemá čas, tak to spadlo na mě a vůbec se nevědělo vlastně, jestli to bude 10 stránek nebo 100, kolik, co to bude. Vyvíjelo se to hodně postupně, takže proto to tak dlouho trvalo, ale postupem času, tohle byla první fáze, to je jako kdyby rešerše různých, to je vizuálně vynikající. Říkala, co bys dělal bez cedulky, prostě tady. Bacha. Tohle je manuál z Krakova. Ne, jo, z Krakova. Z Polska. Vynikající manuál, přišel mi málo obsáhlý, ten měl právě jenom tak 15-20 stránek nebo z Poznaně.
ten mi zase přišel vizuálně dost takový neuchopený. Z každého toho manuálu jsem si vlastně vzala, co se mi líbilo nejvíc, tohle je New Yorkský manuál. Tam bylo krásných těch 10 hlavních typů nebo vizualizovaný ten obsah, který jsem potom použila v tom brněnském manuálu, a tohle je moskevský manuál. Tam to dostalo zadané jedno studio přímo od radnice, že měli výkresy těch nebo nákresy těch domů a měli vlastně pro každý ten dům vymyslet nějaký branding, a taky tam bylo dost zásadních informací, ze kterých jsem potom vycházela. Proběhlo samozřejmě nějaké kolečko těch excelových tabulek pro fotografa a ilustrace a podobně, takové instrukce a nějaké vygenerování, nějaké množství verzí, až potom teda vznikla potřeba to dál vizuálně uchopit. Tohle je nákres od architektů, co jsem dostala, abych pochopila předsazení a okenní výkladec. K tomu se ještě dostanu. Tady jsem se to nějak pokoušela vizualizovat. Tohle je moje první skice, ze kterou jsem si myslela, že to bude nějak tak stačit. Potom se to teda pilovalo, až jsem zjistila, že to nedotáhnu, že tam nebude stačit schéma, že potřebujeme nějakou ilustraci. Tehdy to dostal Honza Šrámek a vypiplal tam ty ilustrace, co tam jsou teď, podle mých nějakých kreseb. Tohle je už ten finál manuál a to, o čem tady myslím mluvil Svaťa, že je to k usnadnění nějaké komunikace těch obchodníků s úřady. Já, když jsem to dělala se svým klientem jako značení pro jeho provozovnu, tak to fungovalo tak, že jsme vlastně poslali něco na ten úřad, protože on si zjistil, že se to musí, a potom se čekalo. A pak se řeklo, že ne, a my jsme nevěděli, jak, co s tím, že jak máme udělat, co, proč ne, nebo tak. Tak tohle je to, co by mělo být teď jasné, podle čeho se to posuzuje vlastně na tom úřadě a co je, k čemu jsou nakloněni, dejme tomu. Potom ta inspirace, ta by měla demonstrovat i škálu nějakých možností, abyste si uvědomili, že třeba když máte ten okenní výkladec, tak to může být reliéfně, může to být písmo malířsky, nemusíte tam vždycky nacpat plastovou ceduli. A ochrana architektonického dědictví, to je taky to pěkný okolo. A odkaz slavné éry, to mám od architekta Škrabala, to mi napsal, protože on se vlastně děláním, úpravou parteru nebo i rekonstrukcí nemovitostí se zabývá celý život a má k tomu vlastně dohledané tady ty podklady. Tohle je třeba u staré radnice, ten tam dodnes je, ten parter, a vypadá dost jinak. A vlastně smyslem tady toho je nastínit, že Brno bývalo nějakým způsobem věhlasné v tom, že tady ti architekti navrhovali ty provozovny od kliky až po celkově ten návrh toho domu a bylo to o něčem jiném. Tohle je třeba napsání, je tam část o strategii a podobně. Tu jsem tam chtěla dostat skrz to, že v rámci té diplomky jsem navrhovala jako takový appendix aplikaci, která generovala design briefy a mělo to usnadnit komunikaci mezi designéry a těmi biznismeny, protože mi přišlo, že tam je nějaký zásadní problém prostě v té komunikaci. Tak jsem vlastně vyextrahovala některé otázky z toho, nejdu do toho manuálu, aby si to vlastně mohli nějakým způsobem projet, zodpovědět a tak. Kvalitní designer, to bylo vyloženě na žádost architektů a podobně v rámci spolupráce, v rámci zadávání těch věcí, že neví, jak tyhle lidi poznat, tak jsem se tomu pochopně bránila, protože to zní jako blbost, ale potom jsem zjistila, že to jde nějakým způsobem uchopit, že to musí jít nějak obecně definovat, že neplní všechna přání, neumí všechno, podílí se na tom zadání a podobně. A potom samozřejmě pozitivní příklady z Brna, ty tam musí být. A něco, co vlastně funguje, a chtěli jsme ukázat, že to tady může fungovat, že to není, že někde v Belgii se teda něco udělalo pěknýho a tady na to nejsou peníze, ale že to vyloženě tady funguje takhle ten biznis a nemusí se člověk chovat jako úplné prase. Tohle je na začátku každé kapitoly. Tam vás zavede, když si stáhnete tu online verzi, tak vás tam zavede ten proklik z toho menu. Je to postavené vždycky vlastně stejně, že tam na tady těch modrých stránkách je to, co nezbytně musíte mít. Tomu se nemůžete vyhnout a na to je ta legislativa. A tady ty konzultace a to závazné stanovisko, to se odvíjí od toho, co máte ve zbytku toho manuálu. Takže vlastně oni vám na základě toho, to popisuje tu metodiku odboru památkové péče, takže na základě toho, co tam vidíte a čtete, oni vám potom vydají to závazné stanovisko. Takže máte nějakou jako jistotu, že to není podle nálady nebo něco tak. Tohle je zásadní věc v rámci vizuálního smogu, aby se to zjednotilo v rámci jednoho domu, aby ten dům získal nějaký ksicht. A potom vlastně tu prezentaci si každý může řešit sám ve výloze úplně svobodně, ale tohle by nějakým způsobem mělo být korigováno ze strany majitele nemovitosti. Zvýší se tím i přehlednost, i čitelnost pro ty kolemjdoucí.
A tohle fakt není potřeba, tohle není to, co vám ve výsledku prodá tu věc. A tohle třeba s tímhle přišli sami památkáři, že vlastně ten firemní nápis má být orientační a nepropagační, to znamená, že podle nich tady ty slogany a podobně k tomu tam nemá co dělat, má to být prostě, slouží to k orientaci na tom domě a ty ostatní věci si komunikujte různě, ale ne přímo tam. Každý ten subjekt se na tom nějakým způsobem podílel, takže já jsem vždycky chodila prostě mezi nimi a zapracovávala to různě a když se neschodli, tak jsem si je pozvala oba a tam jsme se nějak shodli. Takže je tam teda málo co náhodně, asi nic. A tohle jsou dvě zásadní podoby brněnských parterů. Předsazený výkladec, to je jakoby skleněná plocha předsazená před tou zdí a potom ten okenní výkladec, kde můžete pracovat přímo s tou zdí. Takže tam vidíte ten písmomalířský nápis anebo ten relief, kdežto tady s tím musíte pracovat jinak. A jsou tam zase nějaké doporučené materiály a podobně, aby ti lidi věděli, že něco takové existuje a že se podle toho mají chovat. Ke stažení je to tady zdarma pro všechny. A tady navážu ještě na to, co jsem, už jsem o tom mluvila, to je provozovna Mistra Foxe na Novobranské, abych nebyla jenom v pozici toho, co teda jako něco tady vymýšlí pro nějaký abstraktní tvůrce. Jsem sama ten tvůrce, takže jsem se to snažila udělat tak, abych tam pořád měla vlastně jako ten obchodník, za kterým stojím a já jako tvůrce, abych tam pořád měla nějaké pole, kde si můžu vyhrát. To znamená, v manuálu máte nějaké zapovězené příklady, potom doporučené příklady a mezi tím je taková šedá zóna, kde vlastně si s tím můžete nějakým způsobem hrát. Stačí se prostě vyvarovat těch úplně zapovězených příkladů. Tohle je k tomu interiér. Interiéry nedělám, to dělal kolega. A se vlastně na tom chtěla ukázat, že třeba na té otvírací době se prostě taky vepisuje ten logotyp a ten vizuální styl potom se takhle sjednotí mnohem líp. A tohle je zásadní věc, to mně přijde, že tam chybí a že by to mělo patřit tady k tomu jakože školení. A je to důležité si to zodpovědět, když něco takového člověk dělá. Je to o tom, co prodáváme a co by z toho, proč by se vlastně ten člověk o to měl zajímat, proč by si to měl užívat, proč prostě by se měl ptát, proč by se tam měl zastavit a podobně. Zodpovědět si všechny tady tyhle otázky, tohle si zodpověděli v této provozovně perfektně. A vidíme, že vlastně potom ta nutnost mít nějaké značení na fasádě je skoro nulová. Tohle je super panda cirkus a je to založené na koncepci nějaké šeptandy. A to, jak vlastně vám ani neřeknu pořádně tu adresu, při otvíračce to ani neřekli, prostě řekli náměstí a najděte si to. A potom vlastně vstoupíte a odehrává se nějaký příběh, nějak s vámi pracují, že jo, nenalívám tam panáka vodky, ale mají to pečlivě naservírované a vlastně hrají si tam s vámi v podobě těch menů sezónních nebo podobně. Takže potom vlastně vás to tak ohromí, co tam najdete vevnitř, že to musíte každému říct a potom ta reklama funguje trošku jinak, než kdyby si tam dali nějakou ceduli a prodávali tam prostě komukoliv cokoliv. A potom efektivita těch věcí, jestli na to máme nějaká data, proč to vlastně děláme, že jo? Proč to tam instalujeme, jak se nám to vyplatí, jak to zapadá do celkové té koncepce komunikace. Třeba tady ty věci, není to vidět. Ať to stálo kolik chce, tak jsou to vyhozené peníze. To nijak nezapadá do ničeho. Je to úplná katastrofa. Stejně tak třeba outdoor reklama je strašně super, ale pokud do ní investujete, tak se vám to nijak nevrátí. Na základě toho, jako kdyby nezískáte data o těch uživatelích. Dneska už se dá dělat marketing tak, že vlastně na základě každé reklamy, kterou děláte, tak získáváte nějaká data o těch uživatelích a potom na ně líp cílíte a podobně. Takhle to vystavíte a doufáte, že si toho někdo všimne, ale nemáte tam žádné přesné zacílení. Navíc se to nedá dokázat, protože většinou není toto to jediné, co děláte, nebo jako billboard, vždycky je to součást nějaké širší strategie a nemáte jak zjistit, kde to ti lidi viděli. Takže vlastně ta funkčnost, ta efektivita může být, ale tím to končí. Vlastně potom vás to nikam neposune. To je důležité vědět a jako designer samozřejmě, jak funguje to okolí, že jo? Kde budeme třeba tady, ať uděláme cokoliv, tam nebudeme vidět, takže je lepší jít jinam. Že jak fungují ty okolní provozovny a jak já tam třeba v rámci té lokality budu vidět, jaký je odstup od toho baráku a podobně.
Takže všechny tady tyhle věci by se měly řešit a až potom přichází čas na tady ty srandičky naše designérský a pokud tady vám zbydou třeba tři barvy, tak jste něco udělali špatně, protože to musí být mnohem jasnější a mnohem víc racionálně uchopený. Tady už byste měli s tím klientem vyloženě jako láskyplně se obejmout a nějak jako teda vybrat něco podle vkusu a nějakých estetických preferencí. A k tomu jsem si založila tady tenhle server, ten by měl nějakým způsobem demonstrovat ty pozitivní příběhy a inspirovat a podobně. Tady si můžete vyfiltrovat typ provozovny, lokalitu a pak třeba ty nosiče, jo, že když chcete dělat výstrž nebo vývěsniští, tak se můžete podívat na příběh těch provozoven u nás i v zahraničí. Takže na tom tak jako průběžně pracuju, je to projekt free, takže to jde stuha, ale postupně to jde. A nebo retail design stezka, ta je přímo tady v Brně dělaná. A tam jsem vybrala nějaké provozovny, kde mi ten příběh toho vzniku přišel nějakým způsobem zajímavý a inspirativní. To jsem dělala pro Moravskou galerii v rámci Bienále. A to je všechno. Díky za pozornost. Dobrý podvečer, já se jmenuji Vojtěch Janíček. Možná v úvodu bych chtěl moc poděkovat za celou tuhle aktivitu, moc se mi to líbí. A chtěl bych se zeptat, jaká je závaznost vlastně manuálu dobré praxe? Je to něco, co se respektovat musí, může, nebo by to bylo hezké? Děkuju. Je to vlastně na těch, jak jsem říkala, na těch modrých stránkách, tak to jsou věci, co jsou legislativně dané a závazné. Takže pokud to nemáte, tak může přijít postih. Takže tohle jsou vlastně ty věci, co pokud je nemáte, tak byste si je měli vyřídit. Jako třeba se to stalo s tím stavebním úřadem, že spolu s Masarykovou univerzitou, že navrhli tu aplikaci a studenti zmapovali veškeré výstrče v centru a potom se vlastně dohledávali ta povolení, jestli tam jsou nebo nejsou. Ukázalo se, že 80% lidí to nemá vůbec, to povolení. Tak se obeslali, že, jo, že teda doložte to povolení, protože tady to teda zjevně nemáme. A ti, kteří to vlastně nedoložili a neměli, tak museli si to doplnit. Takže museli projít tím procesem, jo, že vlastně jdete k... Mě tam vypadly nějaké stránky, to jsem zapomněla. Tam jsou takový postupy, že tam máte 1, 2, 3, 4, že máte nejdřív si zjistit tu lokalitu, potom konzultovat, potom až ten návrh, potom to vyrobit, aby to nešlo... jinak, jo, že to museli jako kdyby konzultovat na tom odboru památkové péče a potom až teprve na ten stavební úřad a tam jim to schválili, takže museli jako kdyby projít tady tím 1, 2, 3, co tam je na těch tmavých stránkách a pak to mají legálně. Jo, jakože není to tak, že by musel teďka každý sundat prostě všechno, co má. Někteří lidi mají povolení, jo, mají ho třeba já nevím, z roku 92, ale myslím, že taková provozovna tady snad ani není. Takže je to vlastně o tom, že ti noví, co teďka přijdou, už to musí mít v pořádku a pokud teda máte teďka něco nelegálně, tak si to dejte do pořádku, dejme tomu. Ale závisí to teda na tom, jak rychle se ty obchody budou měnit a vzhledem k tomu, jak rychle krachují, tak asi jako by to nemuselo trvat až tak moc dlouho. No. Já tě, Verčo, ještě doplním, jo. Já jsem úplně namátkou tady otevřel stranu 78-79 a budu z ní citovat, protože tam jsou slovíčka, ze kterých to vyplývá. Pokud je tady například napsáno, není žádoucí umísťovat na kiosek cedule, které nejsou součástí jeho architektonického řešení. To slovo žádoucí. Zákon to umožňuje, ale z hlediska dobré praxe, reklamy anebo označování provozovny zvané kiosek, my to nedoporučujeme, ale není to zakázáno. A nebo když jdu o stranu dál, na stranu 79, není přípustné instalovat na kiosek celopoleb, ani poleb částečný, maximální plocha, kterou je vhodné využít k vlastní propagaci, je 20%. Jo? Takže tady už máme sloveso není přípustné a to už vyplývá z konkrétních regulací. Bavíme-li se potom tedy o městské památkové rezervaci, no, já bych to jako zjednodušila, tohle je prostě ta metodika, to, co tady Svaťa četl, to je jako kdyby popis té metodiky památkové péče, takže podle toho oni vám tady dávají závazné stanovisko a na tom závisí ty konzultace. Tohle jsou ty stránky, o které jde, co se týče legislativy a těch povolení, takže tohle sledovat, proto jsou vlastně u každé kapitoly na prvním místě a tím začíná vždycky ta kapitola. Takže vy, když něco takového děláte, tak si vyhledáte výstrč nebo firemní nápis a hned tam máte, co k tomu máte mít. A potom, kdybyste se ptal, a na základě čeho oni mi vydají závazné stanovisko nebo nevydají, tak to je na těch ostatních stránkách a tam máte tady ty žádoucí, nežádoucí, přípustné, nepřípustné. To jako
navíc, jako kdyby teoreticky by šlo udělat manuál jenom tady z těch modrých stránek. Mně přišlo dobrý to právě jako ilustrovat co nejvíc, protože byla tady možnost, že by to vyšlo jenom textově, jako je třeba metodika pro ty zahrádky a byl by to prostě 3A4, dejme tomu textu, ale tady jde i o tu edukaci a o to nějakým způsobem zprostředkovat, takže proto je to vlastně kočkopes, není to jako nařízení nebo vyhláška, protože jakmile by to vydal odbor památkové péče, tak tam nesmí být ani slovo o stavebním úřadu, ale to je nám tady na nic, protože my jsme uživatelé a my chceme znát, co máme všechno dělat, ne nějaký předpis od jednoho odboru a potom hledat něco, jestli teda na stavebním úřadě. Takže tohle je jako kdyby ten globál, co má ten člověk dělat, je to prostě pro toho uživatele, že já jako ten majitel agentury nebo obchodník si to prostě vezmu a vím přesně, kam mám, za kým jít, na který mail mám co poslat. A v tom mi to přišlo praktičtější, než vlastně vydávat jako textovou vyhlášku nějakou, což jako ta váha je stejná, že jo, to je jako jedno. Tohle jsou, to je popis platné legislativy v podstatě. Nicméně pro památkáře, pro odbor památkové péče bylo vydání manuálu příležitost, jak dokonce svoji metodiku mírně zaktualizovat. Takže to, co se v ní dočtete, opravdu z ní vyplývá a bude uplatňováno. Čili pokud na to půjdete tou správnou cestou předběžné konzultace, následně na to vzniklého návrhu dostanete závazné stanovisko a následně i povolení. No, oni jako tady ty věci, kde to je dozadu, toto, jo, že tady ty texty, tak to se ladilo přímo s odborem památkové péče. To není jako, že bych si to podle pocitu napsala, ale mluvili do toho jednak ti právníci, jednak architekti, jednak ten odbor památkové péče a Národní památkový ústav. A když oni se na něčem neshodli, tak se to tady vyřešilo, aby se to potom už nemuselo řešit. Že oni mezi sebou samozřejmě mají nějaké neshody, ale tady se to nějakým způsobem, jsme se vlastně školili takhle navzájem, abychom se na něčem shodli a tohle je takový jako výstup toho, ale důležité bylo právě to školení, takže nešlo o to udělat PDFko nebo udělat knížičku, ale vyloženě nastavit ty instituce tak, aby si nešli proti sobě, aby v tomhle nějakým způsobem táhli za jeden provaz. Na začátku třeba si pamatuju schůzi, kdy to starosta Martin Landa to byl, kdy vlastně vyloženě se snažil nějakým způsobem skoordinovat ten stavební úřad, odbor památkové péče a podobně, protože se ukázalo, že stavební úřad schvaluje nějaké nové billboardy, tak aby se tohle vlastně nedělo, když ta městská část má nějakou takovou vizuální strategii, takže tam se tady tyhle věci děly a potom už se na tom spolupracovalo a šlo to do tady těch detailů, jakože se ladily ty slovíčka a podobně. No. Takže tak. Tak další pan na holení. Mirčo, ahoj. V rámci té prezentace jsem slyším, že už proběhla v některých provozovnách úprava. Tam jsem zahlédnul nějakou zahrádku z nějakých hnusný zeleného koberce. Je tam teďka dřevěná podlaha a podobně. To znamená, že nějaký kontakt s těma provozovnama už asi máš. Zajímalo by mě, s jakými reakcemi se setkáváš. Je to přijímáno jako pozitivně nebo spíš negativně, jako nějaká forma buzerace, nebo... To záleží na tom, jak moc se jim to vysvětlí. To je, jak to Svaťa to někdy říkal loni, myslím, že to je komunikační projekt, takže se to musí vysvětlit. Většinou, když ten člověk je vůči tomu nějaký jako, jakože se mu to nějak příčí nebo něco, tak je potřeba mu to vysvětlit a je potřeba se nad tím jako sednout, je potřeba prostě na co to je a kvůli čemu se to dělá a podobně. To není jako kdyby nové represivní nařízení, že by to něco nějakým způsobem teď nově eliminovalo, ale je to, že jo, výsledek toho školení těch institucí a jako kdyby vizualizace té platné legislativy, aby oni se v tom vyznali. Takže oni jako obchodník vlastně těžko může někoho plísnit za to, že mu usnadnil orientaci v legislativě. Jo, jako když to tak řeknu. Takže málo který obchodník potom půjde, jakože to je hrůza, protože to vlastně není jako nic represivního nového, co by ho mělo postihnout. Takhle. Je to prostě nástroj, kterým mám pomoct. A je to jenom o tom, jestli to pochopil na první dobrou nebo ne. Jo, třeba mu to někdo špatně nějak odprezentoval nebo něco, takže to je prostě jenom otázka té komunikace.
nemám na to jako nějaké hejty nebo tak a mám jako já se tím teďka poslední dobou dost se tomu věnuju jako realizaci konkrétních těch zakázek na ty výstrče nebo vývěsniští, ty, jak to řešit, že to značení provozovny a tak. A na základě toho jako spíš ty klienty teda získávali, než by byli jako naštvaní a nějak to vyčítali nebo něco takového, takže si myslím, že to je dobrý. To je teďka jako kdyby ten program, že o to měnit jako z dola, protože si myslím, že toho zhora jako už, pokud jde o ty v majetku města, tak to samozřejmě, to jsou nemovitosti, které se můžou takhle nějak z hůry upravit, dejme tomu. Ale teďka už mě dává víc smysl jako pokračovat normálně v té komerční sféře a jeden obchůdek po obchůdku to takhle dělat jako s konkrétními těmi obchodníky. Jako třeba Martin Hrdina na tom mluvil o své procházce, že když dělal Bistro Go na třeba Běhonska, no. A když dělal Bistro Go, tak vlastně ta ulice vypadala tak jako nijak a když to otevřel, že jo, bistro, které je vietnamské, ale nemá tam počmaranou výlohu, nemá tam ani Ačko, menu, nabídku, nic. Je to koncepčně postavené úplně jinde, takže vůbec nemají zapotřebí tam dělat nějaké čuňačiny na skle. Takže otevřeli jako kdyby tady takovou novou koncepční věc a teď, když se tam projdete, tak už tam jsou další tři podobné provozovny, že to jako kdyby přitahuje ty obchodníky navzájem a to je taková ta hybná síla jako z dola, že jo. Protože to je nejlepší, když tyhle věci jdou z dola, že ti lidi jsou vnímaví, že těm lidem na tom záleží a chcou to město nějakým způsobem zvelebit, když tam podnikají a ne se jenom jako nahrabat kapsu za jakoukoliv cenu. Takže tohle je taky dost na tom záleží a mě je to rozhodně jako sympatičtější, že jo, než plánovat pořád nějaké jako regulace z hůry nebo něco tak. Já se prostě živím těmi komerčními projekty, takže to je prostě moje, no. Nicméně, aby nebyla mýlka, vy jste se ptal konkrétně tam na změnu té restaurační zahrádky. Tam je to důsledek změny té metodiky, což je platný vnitroměstský legislativní dokument. A z ní vyplývá, jak už jsem říkal v tom úvodním slově, typicky reklamní banery, které byly vidět na tom stavu před, nebo reklamní deštníky a tak dál, tak už jsou buď to zakázány nebo omezeny, to znamená Coca-Cola Starobrno už se nám dneska odehrává pouze ve dvou spíše přírodních odstínech a tak dále a už to není červená Coca-Cola bílým prostě, aby to bylo vidět přes celý náměstí. Ale tím, že jsme dali včas vědět, že k té změně dojde, že jsme zvolili loňský rok jako přechodné období, kdy to ještě nebylo závazné, ale všichni věděli, že od letošního roku už to závazné bude, že jsme to s nimi projednávali, aby oni si mohli k tomu říct svoje. Takže například, když kolegyně Flamiková chtěla změnit výšku zábradlí, tak jí řekli, že to je blbost, protože zábradlí už si jednou na té podestě udělali a aby ho seřezávali zase nákladně je nesmysl, takže se o to ustoupilo. Takže zrovna tento příklad je věcí jaksi direktivní a vymahatelnou a každý, kdo chce povolit zahrádku, musí předložit aspoň nějaký nákres, kde budou rozmístěny mobiliářové prvky typu květináč, nějaké zábradlíčko, stolky, židle a podobně. A musí to být v souladu s tou metodikou, abychom my to povolili. My to zároveň můžeme kontrolovat, máme právo kdykoliv to povolení odebrat. Odebíráme ho samozřejmě jenom v případě, že by docházelo k hrubému opakovanému porušení té metodiky. Pokud probíhají kontroly, tak jsou v první fázi upozorňování ústně. Pokud nezjednají prostě nápravu, tak písemně. A když nezjednají ani poté, tak sáhneme teprve k té represi. Ale k tomu, pokud si pamatuju, tak zatím letos v žádném případě nedošlo, protože ta domluva je lepší, než se obesílat výhružnými dopisy prostě do vlastních rukou někde. Poprosím, když tak teda další dotazy případně. Tak tady paní v první řadě, v druhé. Dobrý večer, Gabriela. Zaprvé strašně se mi páči, že tento manuál existuje. A ještě keď jsme při těch záhradkách, tak by som sa chcela spýtať na to, že sa odstraňovali podstavce, na ktorých to stojí. Zisťovalo sa predtým, či to nejakým spôsobom skomplikuje
orientáciu nevidiacich priestore, ktorí používajú bielu palicu a práve tieto podstavce majú ako nejaké vediace linie a vedia, že za ne nemajú chodiť? Jo, to se řešilo a je to v té metodice přímo a to bylo, a tam se to řešilo, že ta vodící linie musí být zachovaná a teď tam bylo pomocí nevím čeho, ale bylo, řešilo se to tam určitě a buď to musí mít odstup od té zdi, aby ten slepec prošel takhle, nesmí teda jakože zahrádku přirazit k tomu bez podesty nebo něčeho takového a myslím, že to bylo skrz zábradlí, že to muselo být. Ale teď se nejsem jistá. Jakože ta metodika je ke stažení normálně na odboru památkové péče a je to tam vyloženě daný. I tady jsme v rámci tohohle manuálu je takový jako je tam kapitolka zahrádky, aby to směřovalo na tu metodiku, aby tam bylo jako fakt všecko. Je tam, to jsem taky neřekla, je tam sekce prezentace provozovny a potom outdoor reklama, to jsou jako dva různé světy, politicky, finančně, všecko. Takže je to rozdělené na tady ty dva světy a ty zahrádky jsou součást jako kdyby té kapitoly prezentace provozovny a je tam odkaz na tu metodiku a je tam o té vodící linii, že musí být zachovaná, ale to si jako člověk vyskoumá tam. Ale pamatuju si, že se to řešilo a že mi chvíli trvalo, než jsem pochopila, co to je a pak jsem si uvědomila, že to je dost zásadní věc. Něco jako podchodová výška vystrčí, že když ji dáte moc nízko, tak si o to někdo urazí hlavu. Třeba ten slepec i někdo, kdo není slepej. Takže to není úplně sranda, všechny ty předpisy nejsou jako pro nic za nic, že? Ale s těma podestama tam to bylo komplikované, protože některý ty... tam to byla trošku prostě daň, protože tam se to muselo zjednotit, protože některé ty podniky měly vyloženě zbytečně celé baráky postavené, když to tak řeknu, uprostřed náměstí a to tam nemá co dělat, že jo, to vytváří zbytečnou bariéru mezi těmi, co mají na kafe a těmi, co nemají na kafe, že jo. Město jako princip setkávání s jinakostí, tak to by tam úplně nesedlo, takže to se muselo jakoby odstranit a byly i podniky, myslím dva, kde ty podesty byly jakoby v pořádku, ale v rámci toho, že se to plošně prostě zavádělo, tak bohužel jako museli dolů, no. Takže samozřejmě to má svoje pro a proti, ale když nám na Svobodějáku vlastně zmizely všechny ty domečky, že jo, ty opláštěné, šílené, prostě plastové věci, tak si myslím, že je to ve výsledku pozitivní, no. Tam je jako, to je trošku jiný případ, protože ty zahrádky se každý rok schvalují, takže oni vyloženě to dostanou každý rok do ruky, ten vývěsný štít tam jako může přežít 3 roky, když máte řešený nějak ten biznis a podobně, takže tam je to trošku jiný příběh než ty zahrádky. No, ty zahrádky se dají nejlíp podchytit, protože se schvalují každý rok dokola. Děkuji. Já teda jenom doplním, že jsme to přímo řešili se slepeckou organizací, která v tomhle byla nápomocná. A nyní další dotaz, prosím. Dobrý večer. Jmenuji se Laura a jsem hrozně ráda, že vzniklo něco takového, protože mi hrozně moc vadí tady ten grafický odpad všude kolem. A chtěla bych se zeptat, jestli plánujete to dál nějak jakoby propagovat, jestli bude ještě nějaký širší rozšíření pro veřejnost, aby se dozvěděli, že vlastně mně se totiž zdá, že spousta lidí vlastně vůbec neví, že existují nějaké takové pravidla a díky tomu vzniká tady to grafické peklo, jestli bude nějaká následná propagace. Možná, ale ten dotaz je možná jako spíš na mě. Upřímně, my jsme na začátku volebního období tuhletu aktivitu neplánovali. My jsme měli v programu regulaci světelného smogu, což si jedna kolegyně plete, ale je to úplně něco jiného. To je to noční svícení do oblohy a pak hvězdáři nevidí na hvězdy. Veronika přišla zhruba rok a něco po volbách a výsledkem je, že časově se vrchol té aktivity objevil až vlastně letos v létě. Před prázdninami jsme publikovali v PDF-ku ten dokument a teď v září přijel z tiskárny vytištěný a zároveň skončilo volební období. Tím, že je to primárně politická iniciativa, tak se sice podařilo nastavit do části platné legislativy, o které jsem mluvil,
tuto regulaci. Něco se i nepodařilo, proto jsem i říkal, že se budu po konci volebního období, i když už nadále nebudu politikem, budu pouze řadovým občanem, nikým nevoleným, se přesvědčit politiky, aby s těmi návrhy pracovali a schválili je. A k otázce tedy, jestli se chystá nějaká zásadnější propagace, tak nechystá zatím v tuto chvíli, ale nedá se vyloučit, že až tady v horizontu jednoho měsíce, protože máme opravdu třetí den po volbách, nebo tak pravděpodobně do konce října bude svoláno ustavující zastupitelstvo a jestli bude politickým cílem nově vzniklé koalice, protože voliči rozdali karty tak, jak je rozdali v souladu s tím, že máme jako demokracii, a teď to nemyslím vůbec nějak ironicky, tak je to na nich. My jsme to prostě bohužel už nestihli, protože komunikovat cokoliv přes prázdniny takového je absolutní nesmysl. A na posledních 5 týdnů něco rozjíždět taky, to by přece jenom chtělo jako daleko delší časový prostor. Takže odpověď je, nevím, uvidíme. A jestli Verča chce doplnit? Tak já s tím jako plány mám, co se týče škol, nějaké prezentace a podobně. A dalo by se to i jako v hlavě mám nějaké koncepty, jak by se to dalo zařadit vyloženě, nějaká jako delší spolupráce třeba s těma školama, se kterýma jsem teďka v kontaktu. Tam mi to přijde nejlepší, protože ti mladí tvůrci na, jak jsou podnikatelské fakulty, architektury a grafické designy, tak tam to může padnout včas na úrodnou půdu a ti lidi se můžou nějakým způsobem vzdělat a to jsou ti lidi, co to budou potom realizovat. Jo. Takže dejme tomu si počkáme. Jo. Tohle stejně není něco, co by prostě příští týden jako změnilo svět. Je to potřeba čekat. Ale tady mě to přijde jako nejúčinnější. Samozřejmě, co se týče veřejnosti, je to moc odborný dokument na to, aby to úplně bylo v blesku. Jo. Jakože si nedělám úplně iluze. Ale dá se s tím jako s nástrojem pracovat úplně jakkoliv a může s tím pracovat kdokoliv. To mně přijde jako důležitý, že to prostě můžete vzít a používat jako agentura, jako kdokoliv. Jo. Můžete si to prostě dát jako majitel nemovitosti do smlouvy, nějaké ty věci a můžete to tímhle způsobem mít vyřešené. Takže jenom v rámci jako prezentací, on se to trošku komplikuje, že já jsem trošku v zahraničí, jako tak jednou nohou, takže je to takový jako komplikovaný teďka, ale určitě to není jako, že bych to teďka se to dalo do šuplíku a konec, no. Spíš jako nečekala bych nějaké bombastické kampaně, ale spíš takhle v té odborné veřejnosti, že by se to šířilo, to určitě nějaká vize je teda v hlavě zatím. Děkujem. Tak díky, nicméně jste na prezentaci, takže jako se vzděláváte a můžete to šířit dál. A když jsme publikovali PDF? Když jsme publikovali PDF verzi, tak měla možná přes 1000 stažení. Káťo, nevíš, kolik to? Ale po 2 dnech bylo asi 700 stažení. Jo? Tak další dotaz, prosím. Dobrý den, tady Ondřej. Já jsem se chtěl zeptat... Tohle to jsou doporučení pro firmy, restaurace, zahrádky, já nevím, různí podnikatele. Z mýho pohledu je takovým největším nositelem reklamního spodu dopravní podnik. Dá se s tím jako něco dělat? Může třeba město v tomhle smyslu nějak zasáhnout? Dá se s tím něco dělat. My jsme o tom vedli diskuzi jednak s ředitelem dopravního podniku a druhák. Ty návrhy jsme promítli i do návrhu nařízení Rady města Brna, kterou by se zakázala reklama šířená na veřejně přístupných místech mimo provozovnu. Teď cituju název toho dokumentu. A ano, pokud by návrh, který jsme předložili radě, byl odsouhlasen, tak by se od data účinnosti této vnitroměstské legislativy, tohoto nařízení Rady města Brna, zmizely ty typy reklamy, které tam jsou navrženy. Primárně plachty a desky na zábradlích, celopolepy šalin. My jsme tam šli tuším na kompromis, protože on je to i ekonomická otázka pro dopravní podnik, je to způsob přivýdělku, takže jsme se zhodli, že
ne celopolepy, ale ty parciální polepy, takové ty banery různých velikostí, že ty by zmizely a že by se šlo asi na kompromis, ale to je otázka politické vůle. To kdykoliv v procesu schvalování může kterýkoliv politik navrhnout a hlasuje se o tom, že se to vyškrtne nebo naopak doplní, takže by jako kompromis asi zůstaly ty celopolepy, které jsou přece jenom velmi drahý, dopravní podnik z toho má příjmy. Já myslím, že to stojí kolem 200-300 tisíc ročně jedna šalina, když to banner na boku šaliny si pořídíte za 1500–2000 plus instalace. A netýkalo by se to samozřejmě jenom dopravního podniku. Už v současné době v té platné verzi nařízení jsou například zakázané takové ty polepy vraků, které stojí někde na nárožích a lákají k cukrárnám za rohem. Stejně tak ta pojízdná reklama byť se vyskytuje na území každou chvíli. Před 2 týdny jsem si fotil nějakýho Land Rovera, za kterým měl v podstatě megabord na přívěsu s Tomiem Okamurou, takže jsem volal okamžitě šéfa městské policie. Oni vědějí, oni to znají. Do městské, v městské památkové rezervaci to nemá co dělat. Jo? Nejlíp ještě, když to bylo nazvučený, prostě jako... Takže teď si ještě vzpomínám, co se týče dopravního podniku. Vy nevíte, co vám ještě kromě toho, co jsem zmiňoval, vadí, co se týče reklamy šířené dopravním podnikem? No, chtěl bych aj třeba trošku změnit ten jeho reklamní styl, nebo jako ten vizuální styl dopravního podniku, který je fakt šílený. Vizuální styl dopravního podniku znamená, že vozy mají být provedeny v červené a bílé. Má to nějaký svůj jednoduchý design manuál. Vy ale asi mluvíte o takových těch informačních letáčcích A3, A4 uvnitř vozů. To je interiérová reklama a tudíž to není reklama, která by se dala podřadit pod reklamu šířenou na veřejně přístupných místech mimo provozovnu. Ale ano, dovedu si představit, že až přijde osvícený ředitel dopravního podniku nebo šéf marketingu, nebo někdo v radě města Brna a řekne, prosím vás, je to šílený, ty malůvky odpovídající době před asi tak 20 lety a více, ale to už je jako extrémní nuance z mýho pohledu, kdy my jsme se snažili přistupovat k tomu ze zhora v těch hlavních jako věcech, než abych já jako radní městské části Brno-Střed, která vůbec nemá s dopravním podnikem nic společného, jako inharoval do toho, jak vypadá komunikační styl uvnitř šalin a autobusů. Takže ale vám nebrání nikomu, abyste napsali dopis na ředitelství nebo na marketing, nebo si s nima sjednali schůzku, nebo jim poslali, jak vypadá komunikace a nejenom vizuální, třeba v jiných městech někde, které nám mohou být vzorem. Oni se snaží, tam prostě už umí s Facebookem dlouhý roky, mají tam dobrý mluvčí třeba, ale takový ty sluchátka, jak tam prostě mají někde a neobtěžujte své okolí a tak dál, to je opravdu jako level okres nebo níž. Jako co se týče té outdoor reklamy, tak když se podíváte do toho manuálu, tak ona je na konci, jakoby je to ta druhá část, ta je dost méně obsáhla, je to jakoby spíš výčet a jsou tam ty věci, co se týče schvalování, jako spíš pro oko, protože ta outdoor reklama v městské památkové rezervaci de facto nemá co dělat podle památkářů a je na to ta vyhláška, takže tam je to o té politice, je to jako důležitý tady tyhle věci a to nějakým způsobem sladit, ale podle památkářů samozřejmě ti by potom šli, no, taky to záleží, kolik lidí se na co ozývá. Dost se stávalo, že třeba mi na Facebook, na tu stránku někdo něco poslal a dalo se to na památkáře hnedka jako prostě echo, že to vypadá trošku ilegálně ta reklama a oni to jsou schopní velmi rychle dostat dolů. Takže je to i o tom, jak prostě ti lidi to město chcou, jak moc se vztykají, že jo? Jak moc si to hlídají, jak si to váží toho veřejného prostoru. Takže určitě si myslím, že kdyby se jako 100 000 lidí ozvalo, že teda reklamu na šalině ne, tak to najednou bude politický téma, najednou se všichni volení zástupci čehokoliv budou zajímat o to, jak to ta veřejnost přijme, jestli z toho nebudou mít plusový body a tak. Takže tohle je dost politický téma a proto je to vlastně i v tom manuálu je to oddělený jako od toho designu provozoveno.
svým moderování, zeptám se na další dotaz. Ještě máme čas, ještě. To je dobrý, já bych to asi ukončila. Když to neukončíš ty, tak já to ukončím. Tak to ukončí. Tak děkuji za pozornost, děkujeme, že jste přišli a užijte si manuály a šiřte to.